Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a s novým dílem z hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Necroids. My se blížíme, možná vlastně v podstatě jsme vstoupili do finále, řekněme, nebo minimálně do finální části Stellaris, kdy nám nastala krize, konečná finální závěrečná krize. Je rok 2465 a záhadný signál obletěl celou galaxii. Signál, který byl směrován na umělé formy života. Všechny nebo naprosto většinu těchto umělých form života pak přilákal na neznámé místo nebo neznámá místa, protože těch míst se začalo objevovat po celé galaxii hned několik. Mám takový pocit, že jsou tři zatím. A to jedno je zde. Jedno je zde a druhé je zde, třetí je zde a to je snad vše, teda minimálně prozatím, od té doby hra nebyla spuštěna. A jedná se o takovéhle hnusáky robotí s obrovskými silami, oni mají 240 tisícový flotily v každý takovýhle soustavě, který se objevily, plus tam mají 100 tisícový flotily, dvě, tady je jedna. No, ok, oni mají 100 tisíc bonus na tom, ve svých soustavě, takže když odletějí, tak mají 71 víceméně. A to samý platí zde, tady taky. A tady už postupují a oni vyhlazují, oni prostě chtějí, ale tady mají jenom 99 tisíc, ok. No, tady mají 99, tam měli 70, zajímavý. Oni chtějí vyhlazovat a problém je, že zatímco tahle je velmi jako z dosahu našeho a já jsem tam začal stahovat, protože my jsme ještě jako ve válce, jo, mimochodem stále se Sandarskou ligou a Omniprime Intellect. Ta válka už je víceméně dokončena, všechno je dobyto, všechno jako dočista, všecičko už je naše, co jsme chtěli dobít, nebo našich spojenců. Sandařani a Omniprime byli poraženi. Teď už v podstatě zbývá jenom dokončit tady kliknout na settle status quo. Jenže já si nejsem jistý, jestli to chci teďka udělat. V momentě, kdy začala tahle obrovská krize. A mě to brutálně zamíchá vším, co vlastně máme. Ekonomikou, s kapacitama hvězdných stanic, s prolem. To zamíchá si hodně, ale tam máme docela dobrý rezervy, kapacity stanic jsou horší, to budou docela negativa. No a řešit tyhle věci v momentě, kdy nastává tahle krize, se mi úplně moc nechce. Každopádně já jsem začal stahovat flotily sem, k tomuhle bodu, kde jsem myslel, že se objevily pouze a jenom zde. Jenže pak se objevil další bod, zde. A si říkám, ok, jak to jsou hydařani, tak ty to chvilku vydržej, tak tam přepošleme další nějaký flotily, tak jsem tam začal, se tam tady federační, tady nikam neletí, ale další nějaký flotily jsem tam začal stahovat. Tady jsou dvě flotily, Kristýna Blamon. Kristýna musí opravit. Opravuje možná. Ne, opravuje. Oprav. Poslední sandarská ta. Poslední sandarská soustava. Tak víte to, ještě jsme to všechno nedobili. A tady byl ještě někde Omniprime, ale to už zbývá, to jsou planety jenom. To už zbývá jenom dobít planety. Tady jsou Omniprime, ale tady byl ještě někde Omniprime. Někde? Tady. A to jsou planety, a to už máme dobitý dělenco hlavně, ale to jsou detaily jenom. Takže jsem se začal stavovat další flotily a pak najednou boom, třetí soustava a ta je přímo na hranicích s námi. A to je nebylé. Co jsem si zatím všiml, tak ten počítač vysílá pouze ty menší flotily ven z těch svých soustav. Ta zatím jednu, ta druhá možná letí taky, ale ta velká tam zatím zůstává, tak nevím, jestli zůstane jako furt, anebo se vydá po nějakém časovém po nějaký odluce s nějakým rozestupem. Každopádně tady budeme muset mít štěstí snad, protože pokud přijdou rovnou na Hauer, tak ač je tady 26,5 tisíce obrana, tak ta stačit nebude. A nic poblíž jako úplně není. Tohle je hlídková flotila z korvet, ta nic nezmůže. Ale už tam stahuju Juggernauta, už tam stahuju další lodě, flotily. Tady se to spojuje všechno, takže uvidíme, no, co z toho vznikne. Já teď hlavně mám v tom bordel, co kam stahuju. To je největší bordel. Tohle z toho, prosím, pěkně. Petrova flotila. Sem.
pak to letí sem a pomůže tady. A tady už je... Tady už je Josef a je zde Hoven. Admirál Hoven. Tak. To je jedna. To jsou tři flotily. OK. Tady máme další flotilu. A to je Pepík. A Pepík... Pepíka já musím někam poslat. A já ho musím poslat pravděpodobně sem. Ale jak to uděláme? Tady blízko není nikde nic. Tady máme... Tady je brána. Tady je brána, počkej, tady je brána. Ne, to není brána, to je ten, jak se to jmenuje? Dysonova sféra. Bránu máme tady. On může skočit sem a bránou proletět sem a pak plout sem třeba a skočit někam sem. Není vůbec komplikovaný. Nebo ten můj spojenec, on žádný brány nemá, co? Myslím, že. Nebo tady by měla být ještě někde taky poblíž nějaká brána. Tady jsou červí díry nějaký, jsou docela nestaré červí díra. Ta vede kam? Ta vede sem, to je daleko. To je od Pepika daleko. Pepiku nemáš tady poblíž nějakou, a tady myslím, že byla červí. Tady je jedna červí díra a ta vede sem. To by možná bylo schůdnější, bylo by to schůdnější skutečně, asi úplně ne. Počkej, mimochodem ta Vlamonova flotila poletí sem, tohle dobí ten zbytek. Tady ještě jedna flotila, to je ta Petrova, ta letí tam. A ještě by zde měly být nějaký další flotily, ale... tady je flotila. Ano, to je Penistaton a ta nemá Titána, ale to nevadí. Ta... To se jde asi repairovat, opravovat. Dobrá, jak to pustíme? Jaj, puštěno a hnedka FPS-kový drop a zásek jako kráva. Počkej, tak Pepiku... S tebou musíme něco udělat, Pepiku. Tebe tady nemůžeme jen tak nechat. No, tak asi nejrychlejší to bude přes tu bránu tady. Už to máš zadaný, nebo? Ha, kdybych asi pamatoval, jaká to je soustava, co? Nemá to zadaný, to by tady byla čára přes půl galaxie. Honam. Au, já jsem to udělal blbě. Tak. A... Tak. Okay. To jsou ještě sandařani. Tak, tady nám ještě řeší sandařani. Dobrá. Navíc další důvod, proč nemůžu ještě tu válku úplně ukončit, je, protože nemáme dobitý úplně všechny planety, že jo? To je taky jako docela zásadní věc. Takže to bych chtělo dodělat. Tady bylo něco volného tady. Mezitím, než se tady budeme pouštět do křížku s nějakýma robotama. Replikátorama, nebo co to je zač. Tady máme armádu, která je poměrně slabá, ale mohla by stačit na nějaký takový ty menší planetky. Nebo habitaty, které nemají příliš velkou obranu. Ale tady něco je. To je naše, aha. Okay. Tady máme ještě armádu Chris Infer, generál Chris Infer. A tady už je všechno dobyto. Tady ještě. Tady máme ještě planety nedobytý. Jump a land. 300 obrana, to je v pohodě. A tady jsou planety. No jasně, jsou, protože jsou moje. Dobrčíce, přestaň koukat na... Já koukám jenom na tyhle ty ostny kolem toho, protože když tam jsou, tak to je dobitý, ta soustava i s planetama, když tam nejsou, tak
ještě není dobitá, že jo, taky tam planeta, která není dobitá. A koukám, hele, nejsou osty, jenže to je můj systém, jasně, že tam nejsou osty. Dobrá, tak teď uvidíme, kam oni plujou. Jo, plujou přesně tam, kam jsem nechtěl. Oh, plujou v obě ty flotily tam. Okej, tak tohle bude bolet hodně. Vy se stáhněte na Abakon. Vy tady přestaňte strašit. Já potřebuji sakra, ale někde sehnat lodě, jako. Tady mi plujou tyhle... Čtvrtý svět! Oh no. Janfar, to mi nic neříká. Doufejme, že tento je poslední. To teda. To mi nic neříká. To je uprostřed Sandařanů. Oh, admirál Dekol, ten si furt stěžoval, že nemá práci, tak... Okej. Okay. Hele, tady potřebujeme dobít ještě tohle. Mhek Amumet. Dobrá, to dobí. Ale tady je spousta flotil, to by s tím mohli někdo něco udělat. Já se stáhnu sem u Chromia, protože nechci, nevím, jestli poletí obě ty flotily, všechny tři nebo co. Tak se chci stáhnout, abychom to nedostali v plný síle. A teď si říkám, tyjo, ten Pepik mohl zůstat tady. Pepiku, máš všechno? Ty bys mohl přijmout ještě tyhle ty dvě bitevní lodě možná. No jasně, ale počkej, tady první bojové setkání s touhle s těma robotama. A taky staň... Planety jsem nevyřešil vůbec, tady máme nezaměstnaný. Jo, oh, wow, ty štíty jsou... No, stanici mi zničili. Štíty jsou váj. My jsme koukali na streamu na jejich vybavení, nemají nic extra. Je to naše technologie, s tím, že i ty pohony máme lepší, teda mimochodem. Jenom tak pro zajímavost, je to událost, která je spojená, no krize, která je spojená s tímhle, s tím Sapient Combat Computer, s technologií, s tímhle, s tím. Když to vyzkoumáte, tak aplikujete to na lodě, tak a bude tahle krize, tak vlastně šance, že některé vaše lodě o ně přijdete, nebo tam je, nebo je, nevím, jestli o ně přijdete, nebo máte nějaký problém s nima, nebo něco. Já jsem to každopádně neskoumal, protože jsem to nikdy nechtěl aplikovat hlavně ani, takže... Oh, wow. Jesus, to je damage. No tak 200 000 na 30 000, to je jasný, že to je masakr. Dobrá. Ta jejich flotila unikla, ale Hydařani tady mají, a to bude tak vyrovnaný. To je normálně, já budu muset asi prvé stahovat... Jak kam se můžu až stáhnout? Můžeme zajet sem. A to neskočíme. Když zajdeme sem, můžu skočit sem. Jak je to? Počkej. Přesné změření pomocí prstu. Sem. To tam nedosáhnu. To dosáhnu sotva někam sem. Tady je to tak blbě udělaný zrovna, že... No nic, tak sem a pak to musíme dofrčet to. Já normálně tady na ně dlabu, oni stejně možná půjdou všichni sem. Takže na Hydařany bohužel musím dlabat teďka, sorry spojenci. Počkej, ne, musíš dojet sem. Hej, what? Tak. A vy jste opravený, ano. Tak sem. A co je tohle za flotilu? Penny Staten. Můžeš skočit někam inteligentně, nebo... Dojeď úplně sem a pak skočíš někam sem třeba, jestli to půjde, nebo sem aspoň. Tady jestli pojedou dál, což pojedou, tak to bude docela masakr. Ono... No, shit. Wait. Kde? Jo, tady. Oh. Jo, tady jsem chtěl taky dobývat, no. Oh, tady se střetnou ale s spojeneckýma flotilama. To bysme jim tam mohli pomoct. Jo, stihnem to? No, nestihneme ani náhodou.
Otázka, jestli tam vyšle další flotily. Vypadá, že ne. Vypadá, že tam... Ale tam jsou dvě. OK. To nedáme ani, kdybychom se... Maličkej, potřebujeme sformovat nějak... Co mi strašně chybí ve Stellaris v rámci nějaký spolupráce, řekněme, i s počítačovými protivníkama, je nějaká jako možnost jakoby upozornění spojence na, jak je v klasických RTSkách. Tady bude útok, tady budeme bránit, pozor tady, jo, a takhle, jaký příkazy. Tady myslím, že není, ne? Jako, opravte mě, ale já myslím, že ne. A je, tady už postupujou, jedna flotila, druhá flotila, výsadky a mají stavební lodě konstrukční. No, tady máme největší obranu, což je teda úžasný, když to není ani naše. Já myslím, že toho Petra můžeme odvolat odsud. Hele, ty zde jel sem, to je výborný. Takže skok sem a pak rychle na sem třeba. To je jedna loď. To je Petr. Jo, ne, tak Petře, tebe odvolávám teda a sem rychle. A tady máme federační flotilu, ale tu šetřím, ta ona není moc silná. Protože oni jdou takhle dolů, já myslím, že půjdou, oni jdou obouma směrama, okej. Hej, oni ty lidi se stáhli, oni udělali jenom výboj a pak se stáhli. To mě docela vyhovuje upřímně, jako. Ježíš, Pepiku, spoj se rychle. Tohle je fakt takový mikro už, to prostě odpauzovávám, zapauzovávám. Abych někde, protože se bojuje asi na čtyřech frontách zhruba, takže abych jako... A ještě se to seká kvůli těm nekrofágům, abych někde o něco nepřišel. Jako kdyby on tam poslal tohle, tak já tam jedu taky, ale on to tam nepošle, ten můj spojenec. Jo, těm bych chtěl tady prostě ukázat, jako zautočte sem, on se stáhl, total, vyklidil pole. Jestli se nám podaří ty flotily rozdělit, jestli jedna bude třeba je sledovat, oni jsou strašně pomalí. A druhá... tady zůstane, nebo bude pokračovat dál, taky sejmeme. Když je rozdělíme, taky sejmeme. Tady něco staví, co, Parchant? Tyhle, já ten Juggernaut tam nemůžu skočit. Co to je? Jo, to jsou ty destroyery tady starý. Tady dorazil Pepik, ne? Myslím, že... Pepikova flotila... Bude pokračovat... Ale Pepíku, kudy to budeš mít nejrychlejší? Tady horem asi co? Tak pokračuj. Co to on se za flotilu? Ta pokračuje taky dál. OK, výborně. Tady musíme udělat ráznej prostě výpad. Tady nemůžeme absolutně zahálet. Počkej, ale přijde mi, že jsem tady poslal moc lodí. Tady se střetneme poprvé. Já jsem chtěl ještě zautočit na tohle. A kde je ta další? Ta je tady. Že bych poslal něco sem. Kam vede ta červí díra? Sem. Hele, Kristýno. Já vím, že jsem tě posílal už sem, ale... A nebo Penny? Penny by tady mohla skočit. Skoč sem. Opravíš se a pak skočíš sem a tady budeš utočit na ní. A Kristýna... Ty. Myslím, že tě hodím asi sem. Trošku rozdělíme síly. Já mám... Ty kráso, proč se to tady tolik tvoří? Vyškej, musíme to někam přeposlat, já na řany. My tady máme docela dost volného místa všude možně, ježiš, tady je místa, okej, hoši, tady se vám bude líbit. Tak, nazdar bazar, mějte se tam krásně. Příliš mnoho nezaměstnaných. Koncilem,
Že byste řešili třeba jako situaci teďka v galaxii, že tady na nás utočí nějaký vraždící roboti. To ne, co? Tak Penny se opraví. A pak skočí tou červí dírou. Ale jedna nekrofáž a zaleguje to na 3 vteřiny, tyjo. Celou tu hru, to je... Brutus. Tak, já potřebuji ten... Já jsem to chtěl, jako se sem dostat dřív, než oni to dostaví, ale oni to asi dostaví... Já nevidím, jak je to daleko od dokončení, co? Možná jako vizuálně to vidíme. A nebo to je jenom takový, jako... Tak, kde jsme tady? On utočí nahoru. Hele, on je rozdělil ty flotily, ta tady zůstala. OK. Jdeme do něj. Teď otázka, co udělá tahle velká 250 000 flotila. Jestli zautočí, nebo ne. Já nechápu občas ty suroviny tady. Jeden moment jsem 100 plus, pak jsem 400 minus a teď jsem 1000 plus energy kredity. Občas mi uniká jako, co tam, proč je to tak pohyblivý. Proč je to občas tak pohyblivý, to mi uniká. Dobrá, tohle pošleme sem. Tady nějaká obrana, tady máme nějaký malý lodě, to je v pohodě. Jo, karavana byla zničena. Oh, ježišmarja, ještě, že jsem už dokončil relikviář a tyhle věci. To nám dal 50 tisíc, no, nevím, jestli s tím teďka nechci něco dělat. OK, už to dostavili. A hned je tam 20 tisíc, ty kráso. Jako, rád bych odolal zde, ale... Proti tomu 100 000ovýmu nemáme šanci, takže zastav zde. A potřebujeme rychle tam doplnit nějaký... flotily, ale všechny flotily jsou strašně daleko. Co je nejblíž aktuálně? Budeme čekat, až se... Až se jim obnoví zbraňový systémy po tom skoku. Ale nedá se nic dělat, musíme plnou parou vpřed. Oni je neporazili, ty sandařany. Penny musí nahonit... Jo, ale mi se tady nechce nahánět pitomí sandařany. Oni budou dělat ještě... A to je jedno, to není na mém území. To mě asi to netrápí. A kde ta červí díra? Zde. Travel. Tak. OK. Wait. No. Oni se tam vracejí. A my už jsme na cestě. Ojojojoj, to bude nemilé. OK, tak a setkali jsme se hnedka a boj, tak uvidíme, jak to půjde. Oni nemají vůbec štíty, nebo proč jsou ignorovaný štíty najednou? Cože? Co to dělá, že je what? To je naše největší síla, štíty. 6 500 my máme, oni mají jenom 3200 armor. Jo, ale to jsou křižníky, to jsou destroyery dokonce. Bitevní lodě mají 7600, naše bitevní lodě mají, holy fuck, naše mají jenom 3200, okej. Okay. Jejich destroyery jsou silný jako naše bitevní lodě. Tak schválně, kdo to vede? Admirál De Kol. Jeden z našich nejzkušenějších admirálů. Jsem zvědavej, jestli... Necháme se překvapit a uvidíme. Ne, necháme se překvapit, je to hezký, ale radši bych chtěl... Oh no! Pokus o syntetickou infiltraci. Syntetiční infiltrátoři, loajální tomu kontingenci, byli nedávno odhaleni na Trimi a pokusili se
projít jako Soraňané, tak v Blade Runneru. Naštěstí jejich chabé převleky se skládaly jenom z několika málo více vrstev gumy, kterou měli na svých kovových rámech nebo na své kovové kostře. Byli rychle identifikováni planetární ochrankou nebo bezpečností, která se jich zbavila v krátké, ale ve velmi násilné přestřelce. Velké množství výbušnin bylo nalezeno mezi jejich ostatky. To jsme měli štěstí, to teda. OK, takže Dekolova armáda nebo Dekolova flotila je v loji. Můžeme ustoupit? OK. Jesus. No, to je zajímavé. Takže my jim nemůžeme úplně čelit jedna ku jedný. Ho. No. Jak to proběhlo? Jsme přišli o 16 bitevních lodí. Oni přišli o 16 těch destroyerů a 8 bitevních lodí. No přišli o, co to je, tak tři čtvrtiny flotily. No ale jestli my jim nemůžeme čelit, tak rozhodně jim nemůžou čelit ani ostatní. OK. No. Tady, mi teďka zničí tohle, to padne hnedka. Dobrá. Tady to vypadá... Může mi někdo říct, proč se rozdělili? Vrať se zpátky, to za prvý. Ježíš, on je pomalejší vlastně Josef Jose, co nebo tenhle je rychlejší možná. No jasně, on má plus 20% sublight speed, ty krásu. A Josef, opravdu prčit ty lodě? Poškozený lodě. Musíte útočit zároveň spolu. Kde je ta Penny? Jo, ta vlastně jela sem. OK, Petr jel tam do prčic. No, tak to bude zajímavé. Hele, ty se přesuň sem a budeme bránit tohle. A jako jednu flotilu jsme poškodili. Nemám zájem jít dál. Tak, tady se blíží Dandyho flotila. Náš největší, nejzkušenější admirál, kontraadmirál. Blíží se další dvě flotily, tři flotily se blíží dokonce. Je Petrova, Vlamonova, Pepikova. Tady dorazila flotila Kristýny, to nevím, jestli bude úplně stačit. Jako zásadně musíme zabránit v dobití Elbran. Nebo takhle, jako ne... Oh, já tady mám Vitonovu flotilu ještě. Do prčic, na tebe jsem úplně zapomněl. Holy shit. Ono, ne, že by nám to asi nějak jako extrémně ublížilo, jako jedna Elbrana je na našem území, to jako zase jo. Nedostatek nekrofitů. Kde? Na blurpu. OK, no tak to vypněte. Disable. Ježíš, tady je nějak moc soranů. Ekonomická stránka věci mě teďka příliš nezajímá, musíme bojovat. Dobrá, flotila je zde. Už je připravena k boji, ještě 80 dní. Ach. Opevňuje to nějak, nebo to stále stejně opevněné? Tady mají výsadkové jednotky, to jsem zvědavý, jak jsou silný. A to jsou transportní lodě, jo, tady to je. Jsou slabý. Ty roboti. Ach, OK. Co tohle? Půjde to dál? Nebombarduje to naši planetu, do prčic, on to bombarduje naše obyvatele. Musíme počkat ještě 8, tady jsou všechny tři flotily teďka dorazily. Zároveň do jedné soustavy. Oh. Moc soranské
soranského loďstva. Počkej, ty tady v Lamone nezastavuj, ty pluješ dál, ale... mocná síla soranského... A je odhalení infiltrátoři. Tyjo, to je zajímavý event. Já myslím, že tohle jsem ještě neměl. Tragická nehoda vznášejícího se auta, nebo vznášedla, si nedávno vyžádala několik životů na Prophecy Treat, na planetě Prophecy Treat, ale pohotovostní zdravotní služby, které vyjížděly na k této havárii, byly šokovány nálezem pozůstatků syntetiků mezi oběťmi. Jednotka byla převlečena za Sorana vlastně potažením tenké vrstvy organického masa přes svůj kovový endoskeleton. Na rozdíl od předchozích infiltračních modelů toho Contingency, se kterými jsme se setkali, tento syntetik byl v podstatě nerozeznatelný od Sorana, co se zevnějšku týče. Každý může být synt. A do prkínka. No a to mám ještě spoustu populace, jsou roboti. Vyhladíme je? Může vyhladit? Já nemůžu vyhladit. Species is not being purged, servitude. Může je vyhladit? Já můžu asi zakázat v policies, ne? Leda možná. Robotic workers allowed, outlawed. Ale co se stane s těma populacema, to nevím. Artificial intelligence tady, outlawed. Sapient AI assistant will be disassembled. Sapient combat computers may not be researched. Jestli to bude pokračovat, tak možná budeme muset kompletně vyhladit veškeré umělé formy života. Má někde poblíž nějakou flotilu? Nemá. Já nebudu riskovat boj s jednou flotilou. Teďka. Ale pošleme tam... Ještě máme čas, že jo? Ještě 30 dní. Tyhle flotily navíc taky nemůžou skákat. Tam je 30 a 34 dní. Že jakmile dorazí, tak půjdeme do protiútoku. Jak to probíhá tady? No tady se rozlejzají, to je hnus. Tady se taky rozlejzají, tady se zastavili, tady ta druhá flotila. Ta velká se nehne, ta možná bude setrvávat na místě. Já se spíš obávám, abychom jim nenechali příliš mnoho prostoru k nějakému, jako k nějaký reprodukci, nebo tak nějak. Možná vyrazíme do protiútoku, záleží teda, jestli tyhle sti... Ty bombardujou planety tady, ty mají docela plný bomby práce. Chtělo by to doplňovat flotily asi, to je... co? Hele, dekole, tady máš 10 bitevních lodí nových. To za prvý. Za druhý oprav se, a za třetí... Máš jenom 200 limit? OK. Co ti chybí do prčic? Takhle. Tak doplníme flotilu dekolovu. Šup, rychle. Na 120% motory. Kde je nejrychlejší? Lamon. Petr je vzadu. Tak, už jsou tady. Pepiková flotila, OK. Okamžitě, bez přestávky. Pepik se přesune, Dandy se přesune. Vlamon se přesune. Juggernauta tady necháme zatím na jako zálohu.
taková mobilní loděnice moje, takže to tady necháme. A když už jsme u těch loděnic... Tohle je Mega Shipyard. Kolik máme titánů? OK. Zatím bude stačit, nevím, kolik budeme mít kapacitu naval. Já pak budu muset projít planety, zvednout kapacitu, postavit kanceláře, upgradeovat kanceláře a tak dále, tak dále. Jedeme tam se všema čtyřma, jdeme tam se všema, všechny čtyři flotily. Všechny čtyři flotily tam musí letět. Co nejméně ztrát musíme mít, abychom strávili co nejméně času opravováním. Oh, tady mi letí zpátky ta další tisícová, no. A kvůli tomu to taky potřebujeme. Tak, přesuňte se sem všichni. Myslím, že už můžeme, ne? Jo, všichni jsou v pohodě. Cajk. Všechny čtyři flotily. Pál! Záseky nekrofážů. Wow, ty stíhačky, ty kráso. Zničte všechny ty výsadkové lodě. Tak, Iandis Prime je zachráněno. Iandis Prime je zachráněno. Jaký jsme měli, kdo povýšil? Admirál Vlamon. Nějaký výrazný ztráty nebo něco? Wow, Pepik přišel od Titána. Pepiku, děláš si ze mě kozy? Pepiku. What the fuck? Titána! Wow! OK. A přesuneme se dál. OK, započneme novou výrobu titána, no. Dalšího titána mili. Kolik tady mám loděnic? Jednu, co? Tady můžu taky titána. Nope. Dobrá, tyjo, tak to byla první úspěšná bitva. 4-1. Férovka. A tady se chystá k další bitvě. Tady zaútočíme. Jsme připraveni. Musí skákat všichni naraz, protože některý admirálové mají bonus k rychlosti. Tak. Znovu jsme postavili základnu. Paráda. Co tady? Tady to probíhá. Zničte tu stanici. Mají tyhle flotily vůbec titány nějaký? Jo, je tam titán. Pálí. Ty jejich flotily musí mít nějaký bazmek na štíty, protože všem loděm, nebo to má dekol? Nemá to dekol na tom svou, nebo nemají to titány? To je blbost. Okay. Protože tam při té minulé bitvě jsme neměli štíty vůbec. Ani teda nepřítel. Teď otázka, jestli si můžeme rovnou troufnout na tu jejich hlavní tuhle. Já bych nejradši zničil tohle. Ale to koukám, že mizí pryč. Takže se vydáme směr jejich hlavní. Směr jejich hlavní. Klik, jeden, dva, tři titány. Jenom Pepik přišel u titána. Soustava a zničíme to jádro jejich soustavy. Jejich hlavní flotilu, nebo jednu z hlavních flotil a všechno tohle. To všechno uděláme na streamu ovšem, protože tady už jsme zase na 40 minutách téměř. Takže já vám pro dnešek moc děkuju. No za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, tak dejte like, nebo napište komentář, a nebo taky přijďte, co dáme teďka, nebo taky přijďte na stream, kde to bude pokračovat a nejspíš doklepneme tuhle krizi, možná uvidíme, záleží, jak moc se rozlezou, když se rozlezou moc, tak to bude trvat asi dlouho, když jim v tom včas zabráníme, tak by to tak dlouho trvat nemuselo, ale jo, tady máme dobře našlápnuto, tady rozhodně je našlápnuto k nějakému obranému postavení. Je škoda, že nám nepomáhají spojenci, ale to počítač hold nedělá. Tady to je taky docela špatenka, ale tady jsme měli jeden boj, tady jsme trošku zbrzdili. A tady jdeme do protiofenzívy, no. Takže tady jsou navíc dvě ty soustavy, takže tady potřebujeme soustředit větší množství lodí. No. A to je pro dnešek skutečně už vše. Tak se mějte hezky. Čau.
Thank you.